Tak ještě jednou dobrý den. Já vás tady všechny vítám u iCloudového webináře, který pořádáme společně se společností iCetos, které tímto děkuji. A doufám, že už jsme vyřešili všechny problémy se zvukem. A pojďme se podívat na to, co iCloud je, co iCloud není. iCloud je služba, která umožňuje velice snadno a pohodlně sdílet data mezi jednotlivými iOS zařízeními. Což znamená, pokud mám iPhone, iPad a Maca, tak iCloud mi umožňuje bez jakéhokoliv komplikovaného nastavení sdílet řadu různých typů dat a postupně si ukážeme, jak s jednotlivými z nich pracovat. Zároveň iCloud umožňuje některé věci sdílet i uživatelům mimo platformu Apple, ale tam jsou jistá omezení, což znamená, z mého pohledu iCloud není příliš ideálním řešením pro týmovou spolupráci většího množství lidí, kteří jsou multiplatformní. Pokud potřebujete uvnitř nějakého většího týmu pracovat na dokumentech, asi bych radši použil Dropbox nebo OneDrive nebo Google aplikace podle toho, jaký typ dokumentů budete potřebovat zpracovávat. Stejně tak si nemyslím, že je úplně ideální používat sdílení pomocí iCloudu ve větších skupinách uživatelů. Je to velmi prosté a účinné řešení pro jednoho uživatele s více zařízeními. To si ukážeme, to funguje opravdu úžasně. Funguje to dobře, pokud jeden uživatel občas něco nazdílí někomu, kdo potřebuje s něčím krátkodobě pracovat, to je taky dobré, ale pokud jde o nějakou větší týmovou spolupráci, tak iCloud není úplně ideálním řešením. Osobně si myslím, že když Apple připravovali celý koncept toho iCloudu, tak se podívali na ty služby, které jsou na trhu, což znamená, určitě to byl SugarSync, určitě to byl Dropbox, určitě to byly řešení od Google. A zamysleli se nad tím, kde je díra v trhu, v čem tyhle ty řešení mohou uživatelům nevyhovovat. A ten důraz, který tam byl kladen, byl určitě kladen na jednoduchost ovládání a jednoduchost nastavení, tak, aby iCloud dokázal používat opravdu každý uživatel bez jakýchkoliv IT zkušeností. A myslím, že se to poměrně úspěšně povedlo. Takže začneme s tím, jak takový iCloud spustit a nastavit. A konec konců, když si pořídíte nové Apple zařízení, tak jste přímo vyzváni, abyste si aktivovali účet iCloudu nebo abyste si založili bezplatný účet. S tím, že bezplatně dostanete 5 GB místa na jeden každý účet, což znamená, máte možnost celku plnohodnotně pracovat. Vidíte, že já v tomto okamžiku takřka dosahuji toho limitu, ale je to spíš nepořádkem, který jsem si udělal s několika zařízeními, který tady teď vyřešíme, než by těch 5 GB pro běžného uživatele stačilo. Pokud byste chtěli víc jak 5 GB, tak je tady samozřejmě možnost dokoupit nějaký prostor přímo od Apple. Ta nabídka v tomhle okamžiku vypadá tak, že prvních 5 GB máte zdarma a potom můžete nakoupit 10, 20 nebo 50 GB s platbou jednou ročně, která se vejde pod $100, respektive podle toho, v kterém Apple obchodě nakupujete, kde máte přihlášeno Apple ID. Takže ta cena není nijak dramatická a i když budete do iCloudu zálohovat, tak pořád vám pravděpodobně těch prvních 5 GB bude stačit. A co je kouzelné na iCloudu, je to, že pokud si vytvoříte účet na iCloudu, což znamená, přihlásíte se pomocí svého Apple ID, tak v podstatě jenom zaškrtáte na daném zařízení, které služby z iCloudu chcete používat a které ne. A o nastavení konkrétních protokolů, portů a šifrování a podobných věcí se postará systém samotný, což znamená, nemusíte si lámat hlavu s tím, jaké protokoly se používají, hledat nějaké nastavení.
prostě jenom zaškrtáváte to, co chcete používat a dané zařízení se postará samo o nastavení. Znamená, v případě macOS stačí jít do předvoleb systému, stačí vybrat volbu iCloud, přihlásit se a potom zaškrtat ty služby, které chci používat. Pokud se podíváme do iOS, tak je situace velice podobná. Tady máte pohled na můj iPad. A když si otevřu nastavení, tak tady mám samostatnou položku iCloud, kde zase mám přihlášený konkrétní účet a jenom zapínám nebo vypínám ty služby, které chci používat. Tady bych zdůraznil, že tento účet může být jiný než účet, který používáte pro nákupy v obchodě, iTunes Store nebo App Store. Což znamená, mohu jeden účet používat pro synchronizaci svých osobních dat a jiný účet můžu používat pro nákupy v iTunes a App Store. Což znamená, mohou to být dvě oddělené činnosti, pokud třeba mám nějaký soukromý účet a nějaký pracovní účet nebo rodinný účet nebo něco podobného, tak tyhle dvě věci se dají oddělit, aby se pak nestávaly ty nepříjemnosti, že se míkají kalendáře nebo se míkají iMessage a podobné záležitosti. Což znamená, mám tady výčet služeb, které iCloud v tomto okamžiku nabízí a podíváme se na to, co tady je a co tady není. První dobrá zpráva, přes iCloud můžete synchronizovat svoji osobní agendu. Což znamená, máme tady kontakty, kalendáře, připomínky a poznámky. Což jsou věci, které asi používá většina uživatelů a pokud nechcete používat jiné služby, třeba od Google nebo Exchange Server nebo podobně, tak můžete používat iCloud pro synchronizaci těchto záležitostí mezi jednotlivými zařízeními a funguje to velice dobře. To znamená, jakmile zapnu tu danou službu, tak například v mém kalendáři vidím, že mám k dispozici kalendáře iCloudu, můžu si vytvořit tolik kalendářů, kolik potřebuji. Je to uvnitř služby iCloudu, což znamená, všechny se mi budou automaticky synchronizovat do všech zařízení, která mám k tomu danému iCloudovému účtu připojena. Tady bych upozornil na to, že jde o synchronizaci mezi jednotlivými zařízeními, což znamená změna, kterou provedu na kterémkoliv zařízení, se co nejrychleji propisuje do všech ostatních zařízení. Což je důležité si uvědomit zejména při mazání, což znamená, když něco smažu v kalendáři nebo smažu nějaký kontakt, tak se smaže lokálně v tom daném zařízení. Jakmile to zařízení bude připojeno k internetu, tak se smaže ten daný záznam na server Apple, což znamená, když se podívám na iCloud.com, otevřu si kalendář, tak zde, jakmile se to zařízení připojí, tak se smaže ten záznam zde. A jakmile, se připojí ostatní zařízení, tak dojde ke smazání i v ostatních zařízeních. Což znamená, je potřeba si uvědomit, že je to opravdu synchronizace těch zařízení. Jakmile někde mažu, zmizí to všude. Jakmile něco někde modifikuji, tak ta změna se zase propisuje do všech služeb a do všech zařízení. Pokud by to dané zařízení bylo offline, nebylo připojeno k internetu, tak se ta změna zaznamená v tom daném zařízení. V okamžiku, kdy se připojí k internetu, tak je odeslána na server. Kdyby mezi tím došlo k jiné změně téhož záznamu, která nastane nějaký synchronizační konflikt, tak iCloud na to upozorní a požádá vás, abyste si vybrali tu správnou verzi těch dat, která má být použitá, která má být zapsána. To znamená, v tomhle ohledu se nemusíte bát nějaké dramatické ztráty dat nebo jejich poškození. A ta synchronizace v tomhle tom funguje velice spolehlivě a velice bezpečně. A
jenom je potřeba si uvědomit to, že pokud děláte nějaké změny, tak ty změny se propisují. Nemám někde nějakou zálohu, která by někde ležela, ale ty změny se opravdu propisují skrz všechna zařízení. To jsou věci, které se týkají kalendáře, kontaktů, úkolů a poznámek. Musím říct já za sebe, že kalendář, úkoly i kontakty používám velice intenzivně. Mám několik tisíc záznamů v kontaktech. Aktivně používám připomínky. Poznámky už moc nepoužívám, protože jsem přešel na Evernote, ale pokud vám vyhovuje jejich extrémní jednoduchost, tak určitě pomohou. A kalendáře jsou věc, která funguje velmi dobře. Jediná věc, na kterou je trošičku pozor, potřeba si dávat pozor, je, pokud budete používat víc kalendářových, kontaktových nebo připomínkových služeb, kam danou událost nebo kam daná data zapisujete. Já se vždycky snažím klientům radit, aby pokud možno používali jednu službu a tudíž měli jistotu, že všechny záznamy budou zasynchronizovány do všech zařízení. Protože pokud budete používat souběžně kalendáře z Google, z Exchange a z iCloudu, tak technicky za toto samozřejmě fungovat bude. Má to tu drobnou nevýhodu, že vždycky ten záznam zapíšete do jenom jedné z těch služeb a zasynchronizuje se jenom do těch zařízení nebo těm uživatelům, kteří používají danou službu, takže pak to vyžaduje výrazně větší pozornost toho, kam co zapisuji a jakým způsobem to používám. Takže to jsou ty první čtyři základní služby. Já jsem se záměrně nezmínil v této souvislosti o poště, protože tam je situace trošičku jiná. Pokud si zakládám účet v iCloudu, tak jako Apple ID můžu použít jakýkoliv e-mailový účet, což znamená, nemusí to být účet na mý.com nebo na iCloud.com, ale můžu použít třeba e-mail ze seznamu. Nicméně, pokud zaškrtnu, že chci používat poštu v iCloudu, tak mi Apple vytvoří poštovní schránku, novou fyzickou poštovní schránku s adresou, kterou si zadám, která bude jiná než to Apple ID, pokud používám Apple ID z jiné služby. A vlastně je to další přidaná služba a je to další fyzická schránka, kterou potom musím obhospodařovat. Což znamená, ten účet pošta neslouží k synchronizaci pošty z jiných účtů, ale vytváří novou samostatnou fyzickou schránku, do které můžete přijímat poštu, odesílat poštu. Což znamená, já poštu mám zapnutou, chodí mi tam pár e-mailů od Apple, ale kromě toho používám firemní poštovní server a ještě používám Gmail na poštu, což znamená, ty poštovní účty se dají kombinovat. Jenom je potřeba myslet na to, že iCloud se nestará o jejich synchronizaci, iCloud pouze přidává službu pošty jako takovou. Tak, pokud byste měli jakékoliv dotazy, připomínám, můžete je kdykoliv pokládat prostřednictvím chatu, já se na ně budu snažit co nejrychleji reagovat a budu tam vděčný. Další služba, která se dá synchronizovat prostřednictvím iCloudu, je Safari. To znamená, došlo k integraci iCloudu do Safari. Používat se dá několika různými způsoby. Mně osobně se líbí jednak to, že máte zasynchronizované bookmarky, takže vidíte všechny svoje odkazy, které používáte. A co je další velice příjemná věc, jsou rozečtené stránky na jiných zařízeních. Což znamená, pokud pracuji s nějakou webovou stránkou, třeba na počítači, a potřebuji rychle odejít, vezmu iPad a na iPadu vidím, které stránky byly naposledy otevřeny na ostatních zařízeních a můžu pokračovat v jejich používání. Velice praktická a jednoduchá záležitost, věc, která vás určitě může potěšit. Tak, máme tady dotaz, jak je to s kompatibilitou kalendářových poznámek iCloudu versus Exchange versus Gmail. Osobně jsem tam žádný zásadní problém nenašel. Pozvánky fungují, záleží na tom, jak jsou nastavené jednotlivé služby.
Moje zkušenost je taková, že když jsou ty servery rozumně nastavené, tak ty pozvánky mezi těmi jednotlivými kalendáři chodí, což znamená, když já pošlu ze svého iCloudového kalendáře pozvánku někomu, kdo používá Exchangeový kalendář, tak mu většinou dorazí. Nicméně už jsem zaznamenal situace, kdy se třeba nevrátilo potvrzení nebo něco podobného. Takže je to otázka nastavení a úplně bych na to nespoléhal. Už jsem zažil situace, kdy tahle ta věc se zlobila. Takže my třeba uvnitř týmu, kde spolupracujeme, se snažíme používat jenom jednu službu. Tak, máme tady další velmi dobrou poznámku. Zdravím, při obnově dat ze zálohy se obnoví data, ale okamžitě se přepíší těmi nejnovějšími daty z iCloudu. Je to tak? Ano, je to bohužel tak. Je to to, co jsem přesně říkal. Je potřeba si uvědomit, že iCloud nefunguje jako záložní řešení těch dat, která tam máte, ale jako synchronizační služba. To znamená, pokud já zálohuju zařízení do iCloudu, tak je to v pořádku, mám tam zálohu nějakého stavu, ale pokud mezi tím změním ten iCloud, tak samozřejmě nastane ta situace, že po obnovení zálohy se mi tím iCloudem přepíše ten stávající stav, což znamená například to, že pokud jsem si něco násilně smazal, tak tímto se mi ten iCloud přepíše a vlastně smaže. Pokud tomuhle chcete předejít, no tak jediné, co mě napadá, je pro dané zařízení vypnout synchronizaci té dané skupy, například těch vašich připomínek, a provést obnovení, čímž by se měl obnovit ty poznámky a potom je vytáhnout dřív, než to zpátky zasynchronizujete. Při té synchronizaci on pozná, že se jedná o historický stav a přepíše to tou aktuální situací. V tomhle ohledu se můžete dostat do začarovaného kruhu a pokud aspoň já vím, tak na to úplně dobré a jednoduché řešení neexistuje. Tak, další věc, kterou Apple nabízí nově od iOS 7 a 10.9 systému, je sdílená klíčenka. Klíčenka slouží k ukládání hesel, a to jak k webovým službám, tak třeba k přihlášení k Wi-Fi sítím. Může v ní být uložena i informace o platební kartě, pokud chcete. A tyhle ty informace můžete sdílet mezi jednotlivými zařízeními. Což znamená, ty data jsou v zašifrované podobě uložena na iCloudu a pokud se například na odstolním počítači přihlásím nějaké webové službě, tak se mě Safari zeptá, jestli chci uložit dané přístupové informace. Pokud je uložím, tak pak ty informace mám k dispozici i na mobilním zařízení. Je hodně na zvážení, jestli tuhle tu funkci chcete nebo nechcete používat, protože kdokoliv, kdo přijde k odemčenému počítači, iPadu nebo iPhoneu, pak na těch službách, které máte takto uloženy, může vystupovat vaším jménem. Proto, jak vidíte, já mám klíčenku sice zapnutou, ale u řady služeb neukládám ty přístupové údaje, protože si uvědomuji, že ty mobilní zařízení vám budou poměrně snadno odcizena. A když se trošičku člověk nedává pozor, tak ten přístup do toho zařízení může být poměrně snadný. Takže já raději používám službu 1Password, kde přece jenom je potřeba ještě znova zadat nějaké přihlašovací heslo. A tudíž, i když je někdo u odemčeného iPadu, tak se nemůže jednoduše přihlásit k službám, které mám uložené. Jinak klíčenka funguje velice dobře. Vřele doporučuji, přihlásím se k jedné Wi-Fi síti. V okamžiku, kdy se zasynchronizují data, tak se automaticky k dané Wi-Fi síti umějí přihlásit všechny moje zařízení. A je to super záležitost. Když se podíváte do klíčenky, tak je tady velice jednoduché nastavení. A trošičku komplikovanější situace je kolem fotostreamu, neboli synchronizace fotografií, kde ta původní myšlenka byla asi poměrně jednoduchá a přímočará.
To znamená, představte si situaci, kdy mám iPhone a iPad, nebo kdy mám iPhone a počítač a chtěl bych jednoduše ty fotografie, které jsem pořídil iPhonem, přenést do toho druhého zařízení. Apple vytvořil Photostream, který když zapnu, tak v okamžiku, kdy dané zařízení je připojeno k Wi-Fi síti, není to přes mobilní data, je to pouze Wi-Fi síť, tak on projde poslední pořízené snímky a maximálně 1000 fotografií, které nejsou starší 30 dnů, uloží do toho synchronizačního streamu, přenese do ostatních zařízení. Zní to skvěle, věřím tomu, že takhle by se to řadě uživatelů líbilo a možná to i pro řadu uživatelů funguje. Za předpokladu, že těch fotografií neděláte příliš mnoho a za předpokladu, že si v nich nechcete dělat nějaký svůj vlastní pořádek a systém, což Photostream neumožňuje, protože je to plně automatická služba. To znamená, já jsem Photostream jako takový vypnul, protože nechci, aby se mi ta synchronizace prováděla automaticky. Provádím import v okamžiku, kdy ho chci, abych si uvnitř Aperture knihovny mohl vytvářet takovou strukturu adresářů, alb a projektů, která mi vyhovuje. Ale pokud máte tu jednoduchou potřebu dvou zařízení a rychlé synchronizace, můžete Photostream v celku bez problémů využívat. Dobrá zpráva je, že fotografie, které jsou obsaženy ve Photostreamu, se nepočítají do toho 5GB limitu, takže si nemusíte dělat starost tím, kolik místa ty fotografie zabírají. Tohle místo vám poskytuje Apple zdarma. Což znamená, v tomto ohledu Photostream super. Pokud máte víc zařízení a chcete si dělat svůj vlastní systém ve fotografiích, tak bych rozhodně doporučoval nepoužívat Photostream, ale používat klasický import. Trošičku jiná situace je se sdíleným Photostreamem nebo sdílenými fotografiemi. A to je varianta, kdy vezmu nějaké konkrétní album a to konkrétní album chci nazdílet uživatelům i mimo Apple platformu. Což znamená, Apple mi z takovéhoto albumu vlastně vytvoří takovou jednoduchou webovou galerii a odkaz na tuto galerii můžu poskytnout někomu jinému. To je služba, která funguje velice dobře. Je to v podstatě jaká náhrada mobilní galerie, i když trošičku jinak provedená. A funguje to velice dobře a není tam ani ten 30-denní limit, takže sdílení fotografií můžete bez problémů používat. Máme tady další dotaz, za což velice děkuji. Stačí pro synchronizaci fotek do Maca jen počítač zapnout a připojit k Wi-Fi síti, nebo je potřeba zapnout Aperture? Je potřeba, pokud vím, zapnout tu aplikaci, kterou synchronizujete s Photostreamem, to znamená, ať to bude Aperture nebo to bude iPhoto, tak tu aplikaci musíte zapnout. Ale musím říct, že se upřímně řečeno jsem to nikdy neskoušel, takže teď spíš předpokládám a musíme to vyzkoušet, protože dovedu si představit, že by se to technicky dělalo i na pozadí, ale nemyslím si to. Takže vyzkoušíme a když mi napíšete e-mail, tak vám dám vědět. Další dotaz. Dá se nějak donutit iOS zařízení, aby z Photostreamu stahovalo fotky v plném rozlišení? Nastavení Photostreamu je čistě na tom daném zařízení, což znamená, ne, nemůžete ho donutit, aby změnilo rozlišení ani jedním, ani druhým směrem. Je to rozhodnutí, což znamená, z iPhoneu ty fotografie se stahují v plném rozlišení, když naopak mám fotky třeba v iPhotu, tak jsou zmenšovány a nic s tím neděláte. Další věc, která je nepříjemná, občas se stává, že ta synchronizace fotografií vypadne, že tam některé fotografie chybí a bohužel neexistuje žádný rozumný způsob, jak donutit Photostream k tomu, aby zaktualizoval ten seznam těch synchronizovaných fotografií. Někdy pomůže Photostream vypnout, zapnout, ale ne vždycky, takže pokud byste někdy trpěli tím, že vám tam nějaké fotografie chybí, tak bohužel jediné, co vám k tomu můžu říct, je to, že nejste sami. Nevím, jestli vám to pomůže, ale bohužel v tomhletom je Photostream někdy trošičku nespolehlivý. Další úžasná funkce
hledat zařízení, ať už je to iPad, iPhone nebo Mac. Pokud na daném zařízení tuto funkci zapnete, musíte ji ručně zapnout dopředu, což je strašně důležité, že zpětně už to nejde udělat, tak pokud ztratíte kontakt s tím zařízením, někde jste ho zapomněli nebo vám ho nedej bože někdo ukradl, tak můžete ho lokalizovat pomocí služby iCloud.com nebo pomocí speciální aplikace. Což znamená, já když se přepnu do iCloudu, dám hledat můj iPhone, tak se mi spustí webová služba, která začne vyhledávat moje zařízení. Vidíte, že se musím přihlásit, aby se ověřilo, že jsem to opravdu já. Teď dojde k hledání a Apple má zaznamenánu poslední polohu jednotlivých zařízení, která mám, když byla připojená k internetu. Což znamená, když se podíváme, zařízení nemám úplně málo, tak iPad je v tomto okamžiku tady po mé ruce. Vidíte, že je online a můžu buď přehrát zvuk, pokud ho hledám, abych ho našel, a nebo ho můžu dát do režimu ztráty, čím to můžu zablokovat, můžu na něj poslat zprávu, případně ho můžu nadálku smazat. Což znamená, jsem schopen s tím zařízením pracovat a pokud je to zařízení online, tak ho můžu velice dobře lokalizovat. Pokud je offline, tak vidím aspoň jeho poslední polohu. Trošku podivu velmi dobře funguje i pro Macy, což znamená, i pro stolní počítače jsem schopen tu polohu ověřovat. Díky tomu, že Apple má pro jednotlivé Wi-Fi sítě zaznamenáno, kde se zhruba nacházejí, díky tomu, že tam procházejí lidi s iPhonem, který má GPSku a zároveň Wi-Fi, a tudíž podle polohy sítě je schopen poměrně solidně identifikovat, kde to dané zařízení leží. Takže to je služba Find My iPhone, iPad nebo Find My Mac, která funguje velice dobře, jenom ji musíte mít předem zapnutou. V okamžiku, kdy je to zařízení ztracené, tak už vám nikdo nepomůže, ani Apple, ani Apple Service vám už tuhle tu funkci na dálku neaktivuje. Další věc, kterou můžete synchronizovat, jsou data aplikací. S tím, že Apple otevřel synchronizaci dat aplikací i pro třetí strany, takže kromě Apple aplikací, jako je Numbers, Pages nebo Keynote, iPhoto, vidíte, že spousta různých aplikací si může do iCloudu ukládat svoje informace a synchronizovat je mezi více zařízeními. Což znamená například můj oblíbený OnePassword, si umí ukládat zašifrovanou databázi Excel do iCloudu, sdílet ji automaticky mezi všechno zařízení, takže se nemusíte ručně starat o nějakou synchronizaci. Je to skvělé, je to dobře nastaveno z pohledu bezpečnostního, což znamená, pokud si nějaká aplikace na iCloudu vytvoří svůj prostor a synchronizuje do něj data, tak číst tyto data může pouze zase ta samá aplikace od toho samého vývojáře. Takže nemůže dojít k nějakému šíření virů nebo vykrádání informací jedné aplikaci tou druhou, protože každá aplikace na tom iCloudu vidí pouze svůj vymezený prostor. Což je skvělá záležitost, takže když si pustím třeba Keynote, tak ji mám připojenou k iCloudu a když se podívám na seznam prezentací, tak tady vidíte prezentace, které mám uložené na iCloudu. V těch dokumentech se dají vytvářet i složky, takže vidíte, že tady mám i složky, které se vytvářejí stejně jako v iOS, což znamená chytnu, přetáhnu, pustím, on sloučí dohromady. A pokud na jakémkoliv zařízení tu danou prezentaci nebo ten soubor aktualizuji, tak se mi zaktualizuje na všech ostatních zařízeních, a to dokonce i v té situaci, kdy jeden a ten samý soubor mám zároveň otevřený na Macu a zároveň otevřený na iPadu, tak v obou dvou těch místech se aktualizují postupně ty změny tak, jak je chci mít. Což znamená, tady vidíte tu verzi, která je v tomto okamžiku uložena na iCloudu. Pokud bych ji chtěl nějak modifikovat,
Tak já tady přepíšu Myanmar na Barmu, protože použiji staré názvosloví. A když se podívám, tak teď vidíte šipičku, že dochází k synchronizaci s iCloudem, což znamená, teď probíhá synchronizace z iPadu do iCloudu, teď proběhla. A když si pustím keynote na Macu, tak vidíte ten samý seznam na iCloudu, vidíte tady ty samé složky a když si otevřu prezentaci, tak tady byla ještě starší verze, to znamená, ještě nedošlo k té synchronizaci mezi Macem a iCloudem, ale během pár desítek sekund dojde k zasynchronizování a dojde k tomu, že se mi modifikuje v tomto otevřeném souboru to jméno. Za chviličku se sem vrátíme, abyste viděli, že ta synchronizace proběhla. Což znamená, tady vidíte, že se dá krásně pracovat s dokumenty a mít je k dispozici na cestách. Což znamená, já velice rád připravuji prezentace v Keynote na Macu, která sice vypadá velice podobně jako Keynote na iOS, ale přece jenom má některé funkce, jako je práce s master slidy a podobně, které urychlují a zjednoduší práci. A potom jenom uložím tu prezentaci do iCloudu a z iPadu ji velice jednoduše přes Apple TV můžu prezentovat a nemusím se starat o nějaké přenášení, konvertování nebo cokoliv podobného. Mám ty data k dispozici úplně bez problémů na všech svých zařízeních, což znamená jedno, jestli budu prezentovat z Maca, nebo z iPadu, nebo třeba z iPhone. Tak koukám, že teď se nám tady synchronizace rozhodla samozřejmě nesynchronizovat, to je klasický generální syndrom, takže tady máme pořád Myanmar, ale věřím tomu, že za chvilku by ta synchronizace proběhla. Co je velice důležité, ty sdílené dokumenty z těch Appleích aplikací, což znamená Pages, Numbers a Keynote, mohu sdílet i s uživateli mimo ten Apple svět, a to právě díky webové službě iCloud.com. To znamená, pokud si vyberu nějaký dokument a řeknu, že ho chci s někým sdílet, tak ten někdo dostane odkaz na webovou podobu Keynote a může pracovat s daným dokumentem. To znamená, pokud by si někdo otevřel tu prezentaci, tak dostane přesně to, co teď vidíte. A je jedno, jestli sedí u PCčka nebo u Maca. A přímo v tom webovém rozhraní může ten daný dokument upravovat, komentovat, může ho prezentovat, tisknout, cokoliv, co bude potřebovat. Je potřeba si uvědomit, že pokud někdo pracuje v té webové podobě té prezentace, tak pracuje přímo s těmi daty na iCloud. Takže když se podíváte, tak tady nikde není žádné tlačítko Save. Cokoliv, co udělám, vidíte, že už je tady ta upravená varianta s barmou. To se automaticky propisuje přímo do iCloudu. To znamená, já když sem kliknu a napíšu tady Rámy Balganu Mianma, tak v tomto okamžiku se ta informace zapsala do iCloudu. To znamená, když se přepneme zpátky do iPadu a otevřeme si Keynote, tak jakmile proběhne synchronizace, musím se tady podívat, že ta synchronizace během chvilky proběhne. Teď probíhá, vidíte, že se tady stahuje aktuální verze. Teď se stáhla a už tady mám tu aktualizovanou verzi. Takže je potřeba si uvědomit, že při tom sdílení ten, kdo upravuje data, ty data přímo přepisuje v iCloudu a jakmile se kterékoliv z mých zařízení připojí k iCloudu, tak ta verze je přepsána. Což znamená, z pohledu sdílení je potřeba sdílet jenom s lidmi, kterým důvěřujete a jste schopni jak si důvěřovat tím změnám, které se tam provedou. Proto konec konců, pokud sdílíte odkaz přes iCloud, tak
jste informováni, řeknete dále samozřejmě. A co je důležité, můžete říct, jestli bude ten dokument sdílen otevřeně pro zápis, anebo jestli je sdílen pouze pro čtení, aby vám ten dotyčný, s kterým sdílíte dokument, tady vidíte ten odkaz, který mu dojde, aby ten dokument měl pouze ke čtení. A když tady doplním adresu, zašlu, tak teď je ten dokument sdílen a já můžu říct nastavení sdílení, jestli povoluji úpravy, nebo jestli sdílím pouze pro čtení, protože si musíte uvědomit, že opravdu ty změny, které někdo udělá, se automaticky propíší do všech vašich zařízení. To zpátky je poměrně náročné. Takže to je, co se týče sdílení dokumentů prostřednictvím iCloudu. Je to věc, která funguje velmi dobře. Pokud byste se dostali do stavu, že iCloud se vám plní a vy potřebujete zjistit, co vám tam zabírá místo, tak se podíváte tady do úložiště a zálohy. A máte tady možnost zprávy úložiště, takže když si rozkliknete zprávu úložiště, tak vidíte, co vám zabírá místo. Takže vidím, že tady mám zálohy celkem 3 iPadů, což nezní příliš logicky, takže se budu muset zamyslet nad tím, která z nich je stará a smazatý. A potom tady mám jednotlivé aplikace, které mají uložená nějaká data. Když dám zobrazit vše, tak se zobrazí i ty, které zabírají poměrně málo místa. A můžu se dokonce podívat dovnitř a rozhodovat se u jednotlivých dokumentů, jestli je tam chci mít nebo ne. Pokud zatáhnu prstem, tak můžu říct smazat a uvolnit si tím nějaké místo na iCloudu. Což znamená, i kompletní zpráva toho datového úložiště je dneska v dispozici a můžete s ní celku bez problémů pracovat. Tak, máme tady prostor pro dotazy. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak teď je ta správná příležitost. Velice rád vám odpovím, využijte chat. Prošli jsme v podstatě všechna nastavení, až na nastavení zpět na můj Mac, což je možnost zálohovat macOS X zařízení do iCloudu, z té zálohy potom obnovovat, což se obávám, že při té kapacitě 5 GB není pro většinu uživatelů příliš praktické, ale zálohování mobilních zařízení do iCloudu je věc, která funguje velmi dobře, zejména pokud nepoužíváte počítač. Pokud budete používat počítač, tak můžete dál zálohovat pomocí tabelu do iTunes, má to svoje výhody i nevýhody, ale pokud se rozhodnete pro to zálohování do iCloudu, tak pokud jste pravidelně připojeni přes Wi-Fi síť, protože to zálohování probíhá standardně pouze, pokud jste připojeni přes Wi-Fi síť, tak je to věc, která je funkční a na kterou se dá spolehnout. Tak, a jak zálohovat kontakty, aby byly k dispozici, když si je omylem vymažu? To je velmi dobrá otázka. V případě Macu můžete využít službu Time Machine, což znamená, pokud mám ty kontakty zálohovány i do Maca, tak tam můžu využít toho, že se pomocí Time Machine můžu vrátit v čase, vykopírovat nějaký záznam. Další možnost je jednou za čas v kontaktech dát export a vyexportovat si všechny kontakty a mít je uložené jako soubor záložní. Pokud se budeme bavit jenom o iOS zařízeních, tak tam v podstatě žádnou rozumnou dlouhodobou zálohu těchto služeb v tomto okamžiku nemáme, protože iCloud je primárně synchronizační služba, nikoli záložní služba. Takže i když použiju obnovení ze zálohy, tak ta záloha bude posléze přepsána těmi aktuálními kontakty z toho aktuálního iCloudu. Takže u počítače se to vyřeší dá velmi dobře. V případě čistě mobilního používání zatím žádné příliš rozumné řešení neexistuje. Aspoň já o něm nevím.
Tak, pokud máme další dotazy, tak já budu ještě nějakou dobu k dispozici na chatu. Pokud ne, tak vám velice děkuji za vaši pozornost a za to, že jste věnovali takové příjemné květnové odpoledne nebo podvečer, chcete-li, sledování webináře. A pozvu vás na 2. června, kdy se budeme bavit o Lightroomu, a to jak na iOS, protože je k dispozici Lightroom Mobile, tak o Lightroomu na Macu, srovnáme si ho s Aperturem a ukážeme si, jakým způsobem je používat. Máme tady další, myslím si, velmi, velmi dobrý dotaz, co všechno se zálohuje z iPhoneu a iPadu do iCloudu. Při základních 5 GB k dispozici to musí být hodně otevřené. Nezálohuje se operační systém, což je zhruba gigabyte, protože ten si kdykoliv můžete stáhnout přímo od Apple. Nezálohují se jednotlivé aplikace, protože ty jsou v App Store, takže zase není potřeba, aby v každé jednotlivé záloze byly nakopírovány, protože si stáhnete aktuální verzi z App Store. Nezálohuje se třeba hudba, kterou jste koupili z iTunes Store, protože zase může být obnovena přímo z iTunes Store, což znamená, zjednodušeně řečeno se dá říct, že se zálohují pouze uživatelská data, která jste na tom daném zařízení vytvořili. Díky tomu těch 5 GB je poměrně dostačující kapacita. Tenhle ten postup samozřejmě má i svoje omezení a rizika. Například jsme teď nedávno řešili s někým, že používal starší verzi aplikace, která mu vyhovovala. A v okamžiku, kdy došlo k výměně zařízení a on chtěl obnovit zálohy, tak protože v záloze ta aplikace není uložená, ale stahuje se z App Store, tak se mu z App Store stáhla ta nejaktuálnější verze aplikace, která mu nevyhovovala. Už bohužel neexistuje způsob, jak se vrátit ke starší verzi té aplikace. Takže má to i svoje úskalí, ale Apple volil tu variantu, aby se pokud možno co nejméně plýtvalo místem a aby se zálohovalo jenom to, co je nutně potřeba, což znamená uživatelská data. Takže jo, přátelé, díky moc za pozornost a budu se těšit 2.6., což je za týden, zase naschledanou u dalšího webináře. Díky.